No pojď. No zvedni se, no krásný. A teď pojď do mý. No pojď, pojď. Pojď. No pojď. Udělej kruček. Pojď. Pojď do míku. Pojď. No udělej kruček. Pojď do mý. No hezky, pojď. Ty máš moc roztáhlý nožky. No pojď do mý. Pojď udělej kruček. Honem. Pojď. No pojď. Pojď. Pojď do mý. Pořádně se postav. Ona má blbě roztáhlý nohy, viď? Ty jo, blbě stojíš. No pojď. To možná kloužej na těch ležičkách. No trénuj do mý. No pojď. Pojď Janem. Pojď Janem. Ne po 4, po 2. Šup nahoru. Nahoru. Tak. Tak, pojď. Pojď. Pojď udělej kruček. Hanem. Teď ti to tak šlo před chvilkou. Pojď. Tak nic. Ne, to švindluješ.